Zklamaný, no. Nehráli jsme to, co jsme chtěli a to je neúspěch pro nás. Co jste chtěli hrát? Chtěli jsme bojovat, chtěli jsme si prostě vyhrát to páté místo, ale první třetina se nám celkem vydařila. Do druhé jsme vstoupili vlažně, to nám vlastně ty tři rychlé góly a to nás položilo a už to nešlo. Co se stalo na začátku té druhé třetiny, že jste soupeři absolutně nestíhali? Nedokážu říct, prostě jsme přišli úplně nepřipravený. Vážu plážu, protože jsme nehráli jako tým. Bylo mnoho nedostatků na tom turnaji, které byly největší asi. Tak neprověmání šancí. Oni nám ujížděli jako breaky na nás měli. Propadali jsme v obraně. Teďka poslední zápas jsme nehráli vůbec jako tým. Nevycházeli třeba vůbec přesilovky, i gólu padalo málo. V čem byl problém v koncovce? Nevím, prostě nepadlo nám to tam. No. Nebylo nedali jsme prostě do toho všechno. Nebyl takový tlak do brány. Nedali jsme si pořádnou nahrávku. Nešlo to. Když se za tím turnajem ohlédneme, který zápas byl nejtěžší? Nejtěžší... Si všel s těma Švédem a ten byl náročný. A který naopak nejvíc mrzí, je to taky s tím Švédskem? To samý, taky. Šesté místo, zklamání asi. Velký zklamání. Čili jsme postup aspoň do semifinále a bohužel se to nepodařilo, no a ještě když jsme nehráli dneska, zklamání, no, jak se to dá. Dají se o toto turnaje usuzovat ambice na mistrovství světa? Myslím, že to je úplně něco jiného, máme teďka čtvrtě roku, můžeme potrénovat, zlepšit věci a tam se pokusím udělat lepší výsledek. Překvapila vás ta střela, že skončila v brance? Překvapila, jsem tam nevěděl, co mám udělat, jsem tam je hodil, tu pomalou střelu, golman to asi nečekal, to nevěděl přes beka. Jsem trochu překvapený, naštěstí to tam padlo, ale stejně to bylo prostě k ničemu.